Hezký den, vítám vás u zpravodajského týdeníku televize Odra. I váš hlas může přispět k tomu, kdo bude náš kraj spravovat následující 4 roky. Nabídneme vám základní informace ke krajským volbám, které proběhnou v říjnu tohoto roku. Změnou zákona můžete letos volit i mimo svou obec nebo město, a to díky novým voličským průkazům. Voličský průkaz vlastně opravňuje volit jinde, než kde mají určeno v tom svém volebním okrsku. Je tam jenom omezení, že to musí být okrsek, který spadá do Moravskoslezského kraje. Tento průkaz si můžete vyřídit osobně v kanceláři u Miloslavy Maturové. Další z možností je písemně s ověřeným podpisem nebo elektronickou cestou. O ten voličský průkaz si může požádat jako poštou písemně nejpozději 7 dnů před volbami, ale pokud by přišel osobně tady na tu ohlašovnu, tak stačí do středy 10. října do 16 hodin, do doby, než se uzavřou seznamy voličů. 8 volebních okrsků v našem městě zůstává na stejných místech jako v minulých volbách. Hlasovací lístky dostanou poštou podle zákona nejpozději 3 dny před dnem voleb, to znamená, měli by je dostat nejpozději v úterý 9. října. Další nejbližší volby proběhnou v polovině ledna 2013, kdy nás čeká historicky první přímá volba prezidenta České republiky. Každý člověk ve svém životě vyprodukuje několik tun odpadků. V loňském roce popeláři odvezli ze studénky více než 1600 tun směsného odpadu. V přepočtu na osobu to dělá necelých 164 kg za rok. Proto, aby se toto číslo snížilo, vznikla na jaře nová vyhláška ve městě. V letošním roce městský úřad předpokládá, že na svoz odpadu doplatí necelé 2 miliony korun. Snížit tuto částku v příštích letech se rozhodli zastupitelé města, kteří schválili novou vyhlášku o odpadech. Hlavní změna je v přidělování odpadových nádob na počet členů rodiny a četnost svozu. V podstatě se jedná o to, že podle závislosti na počet členů rodiny budou občanům přidělovány popelnice, které jsou kategorizovány v obsahu 70, 110 a 240 litrů a dále ještě v návaznosti na to, na ten počet členů domácnosti i četnost svozu, to znamená týdenní nebo 14 denní. Plastového odpadu ze žlutých popelnic ekofirma v loni vyvezla více jak 107 tun, což je o 55 tun více než v roce 2007. Skleněného odpadu bylo z města v roce 2011 odvezeno téměř 86 tun, o 5 let dříve pouze 64. Chtěl bych touto cestou poděkovat všem občanům, kteří poctivě třídí odpad, a vyzvat ty, které tu činnost dělají, aby ještě vylepšili v tom smyslu, že když se třeba likviduje plastové láhve, když se odnášejí do popelnic, tak aby si ti uvědomili občané, kteří to dělají, ještě dali práci s tím a sešlápli je, tím se zvětšil prostor pro to a zlepšila nebo snížila nákladovost toho vývozu. Vytříděný odpad se dále zpracovává a město z něho získává peníze zpět do rozpočtu. Začátkem roku odbor místního hospodářství a údržby majetku vydal brožuru Kam s odpady, ve které najdete mnoho užitečných rad. Její elektronickou podobu najdete na stránkách města v sekci Komunální služby. Město Studénka žádá všechny občany o zvýšenou obezřetnost při konzumaci tvrdého alkoholu v souvislosti s otravou metanolem. Občané by se měli vyvarovat požívání alkoholu z pochybných zdrojů, pouličního prodeje a z neokolkovaných lahví. Při požití takového alkoholu hrozí újma na životě či zdraví. Při zjištění prodeje závadného alkoholu informujte policii České republiky či městskou policii Studénka. Od 18. září začínají v Dělnickém domě kurzy orientálního tance pro začátečníky i pokročilé. Po dobu 10 lekcí se vám bude každé úterý v podvečer věnovat lektorka orientálního tance. Bližší informace získáte na www.sak-studenka.cz. Jak Víla Modrovláska splnila 3 přání. To je název pohádky, kterou dětem přijdou zahrát herci z divadelní agentury HPP Praha. Pohádkové odpoledne je naplánováno v Dělnickém domě na sobotu 6. října od 15 hodin. Miloš Knor, Josef Polášek a Lukáš Pavlásek. Tato nová generace bavičů nemá široko daleko konkurenci. Hrají live, hrají pro publikum. Parta komiků známých z pořadu Na stojáka přijede do Studénky 6. října a od 20 hodin v Dělnickém domě nenechají vaše bránice na pokoji.
Na území našeho města byla provedena kontrola bezpečnosti herních zařízení pro děti. Při této kontrole byly zjištěny neopravitelné závady, a to hlavně u starých kovových průlezek. Z tohoto důvodu proběhne v průběhu září a října jejich likvidace a budou nahrazovány novými bezpečnými herními prvky. Více informací vám přineseme v příštím zpravodajství. Ukázky policejních psovodů a členů sportovní kynologie si mohli všichni diváci užít minulý víkend. V areálu Radar totiž proběhl 19. ročník akce s názvem Obranářský speciál. Na místě nechyběla ani kamera naší televize. Akce začala už v pátek večer okolo 8. hodiny. Po prezentaci všech 22 soutěžících z České republiky, Polska a Slovenska přišly na řadu dvě noční disciplíny. První z nich byla zadržení prchající osoby a ve druhé se figurant snažil vyhnout jakémukoliv kontaktu se psem. Zbytek soutěží čekalo na účastníky druhý den. Soutěží tady je 10 s tím, že jedna je jako dobrovolná, to je blokace. Tam se účastní jenom ti, kteří se touto činností chtějí zabývat, to už je taková vysoká škola trošku a ne každý s tím souhlasí. Ani soutěžící ale nebyli ti, kteří to měli nejtěžší. Taky být figurantem rozhodně žádná sranda není. Fyzicky je to velmi náročný, je potřeba na to docela dost pravidelně trénovat, jak fyzičku v posilovně, běháním, ale hlavně jde o to, aby ten figurant vlastně se dostal do té rovnováhy s tím psem a dokázal mu vytvořit konkurenci během toho provádění toho zákroku, takže je to víceméně o fyzické síle, ale je to i o mentální síle. Na průběh celé soutěže dohlíželi kvalifikovaní rozhodčí. Tady je potřeba hlavně ta chuť toho psa spacifikovat toho figuranta, který tady zastupuje nebezpečného pachatele. Čím větší razance, čím větší odhodlání toho psa provést ten zákrok, tak tím lépe. Používáme na fotbali různé takové věci, různé akce, chodíme na různé programy, kdy jsou vlastně nějaké ty veřejné akce, hudební produkce a takové, takže tam se může vyskytnout, že ho můžeme použít. S tou fenou, kterou mám, ta je sice služební, ale já pracuji jako instruktor v výcvikovém středisku, takže ona se do té opravdové praxe dostává minimálně. Pro návštěvníky byla kromě ukázek psovodů připravena taky tombola a její celý výtěžek putoval na nadaci policistů a hasičů. Peníze tak dostanou rodiny zabitých nebo těžce zraněných hasičů a policistů ve službě. Letos organizátoři vybrali více jak 5000 korun. Tato tradice tady začala zastřelením našeho kolegy policejního, který teďkom jsme si připomínali 3. září výročí. Stalo se to v Chomutově, byl to pan Jedlička a to byl takový první impuls. V hlavní soutěži zvítězil Vladislav Zindler se psem Montem, druhý skončil Roman Vala s fenou Megi a na třetím místě se umístil Pavel Taragel ze Slovenska se psem Boržujem. V kategorii juniorů byl nejlepší Roman Vala, druhé místo obsadil Radomír Urbánek a třetí Josef Vanda. Na další ukázky policejních psovodů se můžete přijít podívat na mošnovské letiště, kde o víkendu 22. a 23. září proběhne 12. ročník dnů NATO. Minulý víkend se ve Studénce a Jistebníku konal festival dechových orchestrů s mezinárodní účastí. Na tomto již 7. ročníku se představilo více než 350 vystupujících. Mezinárodní festival dechových orchestrů Studénka Jistebník patří k největším festivalům svého druhu v Moravskoslezském kraji. I přes omezené finanční prostředky se podařilo zajistit pro festival atraktivní soubory. Ze zahraničí přijali orchestry ze Slovenska, Rakouska, Itálie a Polska. Českou republiku reprezentoval dechový orchestr Ostrava a Jistebník. Přišla s tím samozřejmě dechovka, že by chtěli. Nejdřív to bylo takové nesmělé setkání jenom s přáteli, bych řekl, z okolních obcí a měst. A potom, proč bychom nemohli pozvat i zahraniční? Kvalita souboru se zvedala. No a teď jsme už dost daleko, řekl bych, tak říkajíc, víc než v první lize. Já myslím, že všichni ti muzikanti, kteří hrají a chtějí dělat tuto muziku, tak vlastně to k tomu přivede, že se prakticky musíme nějakým způsobem setkávat a předávat dál ty zkušenosti. My orchestra is
Náš orchestr není moc velký, přijeli jsme z města Luca, blízko Florencie. Historie orchestru se datuje od roku 1896 a máme kolem 40 členů. První festivalový den zahájil ve Studénce průvod všech zúčastněných orchestrů. Spolu s nimi se předvedly také skupiny mažoretek Petra Studénka. Všech 70 předvedlo skvělou spolupráci se všemi orchestry. Je to sedmý ročník, ale nikdo si to neuvědomuje, ono se to už táhne 14 let, protože ten festival je co dva roky. Takže 14 let se o to starají. Jako spolupráce je velmi dobrá. Oni si napíšou dopis, jedna pozvánka, jedno pozvání a ono to platí. Takže z jejich strany je to celkem jednoduché. Jsme tady už druhý den a je to tu hezké. Jediné, co nás rozděluje, je řeč, ale i tak jsme rádi, že se můžeme setkávat. Tím, že jezdíme vlastně třeba tady, zrovna hraje tady Obermarkersdorf, tak tam jsme také hráli. Jo, ve Slovinsku v Divači, která tady taky hrála, tak tam jsme všude jsme vystupovali, takže ta spolupráce v každém případě funguje. V odpoledním hudebním maratonu se na pódiu střídali orchestry se svými koncertními programy. Nechyběla klasická dechová hudba, jako jsou pochody, valčíky a polky. Zazněla klasická díla od současných skladatelů nebo skladby z muzikálu a filmů. Festival, to jsem už tady asi po čtvrté nebo po páté, vždycky jsem spokojený, když šel domů. Je to pěkný, no, je to krásný. Já chodím do Olomouce na taky festivaly taky a je to moc, opravdu moc krásný. Líbí se mi moc, na to chodíme každý rok. Patří k tomu jistebníku ta dechovka, tak jak jistebnické rybníky. Organizátorem a pořadatelem festivalu byl Sport a kultura Studénka. Hostitelským orchestrem pak dechový orchestr mladých z Jistebníku. Záštitu nad festivalem převzalo město Studénka a obec Jistebník. I tentokrát pro vás máme pravidelný sportovní přehled. Zatímco na parkovišti před zimním stadionem vyhrávali soubory dechových orchestrů, na ledě bojovali v sobotu 8. září žáci Studénky v turnaji se třemi dalšími týmy. Malí hokejisté druhých tříd hostili na domácím ledě ve Studénce družstva Poruby, Kopřivnice a Vítkovic. Ze začátku to vypadalo, že se jim bude dařit a v prvním zápase doslova rozdrtili svého soupeře. Z Kopřivnici to bylo nejlehčí, to jsme vyhráli 33. Druhý zápas s Vítkovicemi už tak úspěšný nebyl a Studénečtí prohráli 5-12. Jak to kluci vypustili, tak byl přetřes jako v kabině, trenér si zvyšil trochu hlas a já trochu a, no a je vidět, že kluci si to vzali k srdci a bojujou. Jako, no. Tady ten zápas chceme vyhrát, protože chceme se dostat do finále a vyhrát zlato. Tým Poruby nakonec naši zvládli výsledkem 5-1 a posunuli se tak do souboje o první a druhé místo. I přes veškerou snahu, ale ve finálovém zápase naši Vítkovicím podlehli těsně 6-5. V konečném pořadí skončila Studénka na druhém místě. Zlaté medaile získali Vítkovice, třetí byla Poruba a na posledním čtvrtém místě Kopřivnice. Jsem rád, že nebo ti kluci si zkusili, že loňskou sezonu nějak furt prohrávali a jsme měli, já nevím, 3-4 vítězství a no a teď ti kluci žijou s tím a ta radost po skončení jako toho utkání, jestli to dotáhneme do vítězného konce, že to je euforie jak rom. No. O tom, jestli podobných euforií bude víc, rozhodnou až výsledky zápasů nadcházející sezony. A na závěr pro vás máme výsledky družstev házené a fotbalu. Mužstvo domácích Vítkovic prohrálo s týmem SK Studénka 18-19 a ženy remizovaly na hřišti v Rokytnici 15-15. Fotbalové družstvo žáků prohrálo minulý víkend z Libhoští 0-4. Dorost porazil o víkendu Fulnek 1-4 a v úterý vyhrál nad týmem Vítkovic 1-6. Ženám se utkání s Lubinou nepovedlo a prohráli 0-8. Naopak muži dokázali zdolat Sednice výsledkem 0-3. Ze zprávy je to pro tuto chvíli vše, na řadě je host ve studiu, díky za pozornost. Hezký den, tentokrát jako hosta ve studiu vítám Zbyňka Pavlačíka, předsedu sdružení Jagello 2000 a organizátora Dnu NATO. Vítejte u nás. Dobrý den. Můžete mi nejdříve sdružení Jagello trochu představit, co to vlastně je a jaká je jeho činnost? Naše sdružení Jagello 2000 vzniklo v roce 1999, tedy více než před 13 lety, kdy hlavním impulzem bylo naše členství v Severoatlantické alianci. My jsme kdysi vznikli na česko-polské bázi, protože jsme si řekli, že tímto vstupem se z Čechů a z Poláků poprvé stali vlastně spojenci.
protože jak je známo, polská armáda sem do našeho regionu přišla dvakrát v roce 1938 a v roce 1968, ale vždycky za trošku jiné okolností. A proto jsme si řekli, že jsme poprvé spojenci a od toho se vlastně jmenujeme Jaglo 2000. Co bude na programu letošních dnů na to? Letošní program bude nejbohatší v celé dosavadní historii, protože očekáváme nejvyšší počet zahraničních účastníků. Očekáváme 20 zahraničních letectev a dalších participantů i z řad, řekněme, speciálních zásahových jednotek. S tím, že mezi takové ty největší taháky bezesporu bude patřit vůbec první v historii České republiky ukázka doplňování paliva českých letounů, což se nikdy vlastně nebylo možné něco takového vidět, kdy 4 české Gripeny budou doplňování z velké americké cisterny. No a mezi ty další, tak bezesporu taky v celém regionu střední a východní Evropy první ukázka amerického bombardéru B-52, který nám tady přiletí v počtu 2 kusů, jeden na pozemní statickou kasku a druhý na letovou. No a taky se splnilo přání v celé řady našich diváků, kdy po 6 letech se do České republiky a do Ostravy vrací jedna z nejlepších světových akrobatických leteckých skupin britští Red Arrows. Co považujete za takovou největší zásluhu, který ze strojů nebo kterou ze skupin? Tak my pořád říkáme, že taková největší vzácnost je vidět tohleto všechno pohromadě, protože vidět opravdu tohleto, co je možné vidět na mošnovském letišti v jeden čas na jednom místě, je hodně unikátní věc. Nejenom v dimenzích České republiky, střední Evropy, ale v rámci celé Evropy. Dny na to probíhají v sobotu a neděli. Ten program bude stejný v oba dny? Ano, přesně tak. My jsme začali dvoudenní program organizovat do roku 2009, kdy jsme cítili ten enormní nárůst ze strany diváků, takže jsme se rozhodli, aby jsme nějakým způsobem to, řekněme, rozptýlili. Takže to bylo poprvé v neděli od roku 2009, s tím, že samozřejmě proto je nutné udělat to, aby program byl po oba dva dny stejný. Můžete dát našim divákům radu, jak nejlépe se na ty dny na to dostat, kde budou lidi moci parkovat auta, jak to bude, jdeme tomu, když přijdu na kole, jestli bude hlídaný nějaké? Tak my si myslíme, že zvláště tady pro lidi z okolí Studenky asi nerozumnější je tam jedna kole, protože ve spolupráci s městskou policií Ostrava už 3. rokem zajišťujeme bezplatné velkokapacitní úschovny kol, které by měly vlastně tohleto všechno pojmout. Jinak celá řada lidí také, která sem přijíždí vlakem právě do Studenky a potom jde pěšky v Svitospoji s Procházkou přes Polodří, což není až tak daleko, protože tady odsaď jet autem není úplně jednoduchá věc a to auto já bych opravdu doporučoval pro ty, kteří přijedou přes Polní. Ono je nutné si uvědomit, že na takovouhle akci s tak atraktivním programem, s bezplatným vstupem, se nedá dostat bez dopravních komplikací. Poslední a nejdůležitější otázka, kdy a kde vlastně dny na to proběhnou? Tak 13. dny na to v Ostravě proběhnou o víkendu 22. a 23. září na mošnovském letišti Leoše Janáčka. Fajn. Mým dnešním hostem byl Zbyněk Pavlačík, organizátor dnů na to. Příště k nám do studia přijal pozvání produkční klubu Peklo Filip Nekola. Vám děkuji, že jste se na nás udělal čas. Taky, děkuji. A s vámi diváci, na viděnou příště.